Dobrý den. Ráda bych vám dnes ukázala byt o dispozici 2+KK, a to v Jáchymovské ulici v Karlových Varech. Byt je v původním stavu vyklizený a čeká na nového majitele, který si jej zrekonstruuje, ať už za účelem bydlení či pronájmu. Byt má bezbariérový přístup a parkovat lze na vlastním pozemku za domem, kde najdete také koji. Výměra bytu činí 52 metrů čtverečních, pokoje jsou neprůchozí. Pokud vás byt zaujal a chtěli byste se na něj přijet podívat, tak mi zavolejte anebo napište a já vám jej ráda ukážu. Jmenuji se Hanka Procházková, jsem spolumajitelka realitní kanceláře Taurum Reality a zajišťuji jak prodej tohoto bytu, tak případně i financování hypotečním úvěrem. Těším se na vás na prohlídce.